Dobře, tak řekni, Tak no. představujeme vám drátkování rámku u Pepy. Milan, tady jsem si udělal takový přípravek, je to provizorka, asi na věčné časy, jo. Prostě tady se dá rámek, že? Tak. Teďka. Spolkovačka. Provrtaná dírka. Moment, podíváme se na ní. Tady je dírka. Drážka. Hodin, jo. Taká zpomaleně, jo. Cvaknu mám rysky, kde mají být dráty, že? Cvaknu. Toto je jako výška toho drátu, jo. Když ten drátek není naplý, to říká nevadí, jo. Tak. Ucvaknu. Dívej se, ježci, tomu říkáme ježci, to děcka dělají. To mám zrovna na ty... Představím vám měšky napíchané. Jich málo, nestačily. Takže nejlepší na to je kleštiky na dráty, jo. Potáhnem. 2, 3, vždycky dělám, že napnu, zatočím, zaklepnu, zase když že to mám, musí být dobré kleště, které jsem zkoušel asi tím, jo, že někoho říká, že to píchá, jo, ale já to udělám tak, úplně hladké, super, jo, tak. Tady mám ještě, dívej se, tady mám nějaké dřívko, tady to dělá tu rovinu, když to tu dáš, tak je to absolutně rovné, jo, nad sebou, jo. A drátky, to hraje harfa. Jo, teďka jeden rámek, normálně minuta. Že? Musím mít taky trochu takové různé finty, jo. Že, cívka tady. Takže naklepnu. No a toto je radost, vždycky tady prouvlek, to je lepší. Je, super kleštiky. 1, 2, 3. Čap. A to se ti, rozumíš, ty sponky, oni se nevytahují. To jsou desítky sponky a to je desítky loučky, jo. A oni tam drží tak pevně, že to se ti prostě nevytáhne. Rozumíš? Neromadí ho to. Ne, hotový. Šipka velká. Může to jakoukoliv si chtěl, tak jsem měl velkou od mého, takže je velká, no. Oni měli na té výstavě třeba tady malé cívečky, že, ale jsem si myslel, že to je zbytečné. Udělám. Jak tam děláš točko? Ty to neprovlíkáš tam spodkem? Jo, provlíkám. Spodkem, protože to je trochu ze šikma, víš? A tady ne, tady to tahám tak, jo? Jo. A to drží rovinu. To jsou prostě to už takové vychytávky, že? A tady kleště, ty se vybírá a to cvaká na kraji, že? Jsem přijel do obchodu a vzal jsem si drátek a víš se, to jo? A když zatahuješ, tak kde to chytáš? Co? Když zatahuješ, kde chytáš za drátky? Tady, za hřebičky dám. Za hřebičky, jo? No. No, můžem. Víš tak.
jak se rozjedeš, to pak jde. A to je radost dělat, víš? Mhm. To jde tak rychle, takže. Ještě když se utopí rovinka. No. Tak, takže. Tady to vždycky provléknu pod to. Tak. A víš, že to napínám dost, jako jo? Mhm. To, tady se to úplně rvu. Vidíte? Mhm. A má to výhodu, že nepotřebuješ ty zděře, víš? Ty kovové. Jo. Víš, jak to se ti, a to se ti ani do těch hrámků, to máš Nezařeže, no. to je všechno v tým kov na kov. No. Rájo, no. Takže to můžeš napsat, jo? Mhm. Jo, přes trafo. Podložka je něco větší, že? A kontakty. Napřed dám mezi stěnu. Kurva, zkoumíme to natoč. No. Dám na to mezi stěnu. Dávám to buď kousek pod vrch nebo tak. Jo. Trafo, kontakty jsou tady. Jo. A je to. Tady se. Mhm. Obou stran. Mhm. A tak jedeš. Tady mám ty. Nevím, jak na to. Někdo dává to naopak, jo, to dám tak. Když to někdy tak to natáhnu, jo, ano, se tam pěkně to. A je to tam, že? Vidíš to? Krásně. S obou stran. Když tak dáš, hlavně oni to dají chytnout ty včely, že už je to bez problému. A tak se dělají mezi stěnu, no. Mezi stěnu mě baví, že to jako to jde rychle. Víš, teďka, jak se rozjedeš, tak už je to o ničem jiném. Víš? Čupneš, krásně. Je tam. Dávám to tady podélně, protože když to bylo tak mi to prohýbalo tu loučku spodní, že? A ukážu ti ještě další. To byly zkoušky. Tady jsem tím dával ty sponky tak, jo? To jde krásně. Prostě, že ty jdeš tak, že? Tu sponkovačku máš přesně doraz, máš to uprostřed, ale je to krásné, jenže prohýbá se spodní loučka. Ty se nemoc, ale trochu se prohýbá, vidíš to. Víš, tady je další. Jinak, když je to trochu volné, můžeš to natáhnout tím, jinak pak s vlnkovačem. To tím, že? Když je volný drátek, tak prostě to uděláš tak a to. To je pevné, jako jo. Až na to, že to má tu nevýhodu, že to, jsem si říkal, že právě, že bych dělal takové, víš? Jo. Tak, ale že to už tak neprohýbá tolik. Trošku, no, 2 mm. To není tak vidět. A víš, a když to, můžeš ještě tak dopnout, jo. No, dobré. Ale ty podélné jsou to je vyzkoušené, ty rozteče, to je úplně v pohodě. No, dobré.